Ahoj všichni, vítám vás u prvního videa v roce 2019 a tohle video bude takový ohlídnutí se za tím předchozím rokem, jak jsem ten rok 2018 vnímala, co se v něm pro mě důležitýho stalo a pak bych chtěla říct něco o tom, co čekám od tohohle roku, čeho bych chtěla dosáhnout, vlastně jaký moje cíle, předsevzetí, vize. Napsala jsem si tady na to takový tahák, abych na něco nezapomněla, takže jdu na to. Začnu teda logicky, chronologicky rokem 2018, teda tím, co bylo. Kdybych měla vypíchnout pro mě zásadní věci toho roku, tak určitě první věcí, kterou bych chtěla zmínit, je to, že jsem se v roce 2018 vdala. To si myslím, že je docela důležitý milník, byl to krásný den, bylo to úplně neskutečný a myslím si, že jako to už vždycky zůstane takovým poznávacím znakem tohohle roku. No, takže to je určitě první zásadní milník. A druhý milník toho roku byla určitě rekonstrukce tohohle bytu, ve kterém bydlíme. Protože my jsme někdy v létě začali rekonstruovat už jeden z těch pokojů, to znamená, že jsme všechno vystěhovali ven, vymalovali jsme to, strhali jsme podlahu, položili novou, byla to docela makačka, sebralo nám to několik víkendů v létě, ale výsledek stojí za to. No a potom na podzim jsme se pustili do rekonstrukce obejváku z kuchyní, to už teda dělala firma, ale i tak to bylo hodně zařizování, hodně pak věcí, co jsme si sami museli opravit. No, prostě neproběhlo všechno ideálně, ale kdy jako je všechno dokonalý, asi není a určitě platí, že člověk si to nejlíp udělá sám, že jo, podle vlastních představ, ale na to není vždycky úplně čas, takže tak, ale jsem za to hrozně ráda. Ale bylo to taky takový hektický podzim, ale ten výsledek je super a jsem úplně nadšená. Takže vlastně, když vezmu v potaz, že v tom roce 2018 se staly tady ty dvě docela velké věci, tak bych řekla, že definice roku 2018 je, že to byl rok náročný, ale úspěšný a krásný. Tak když bych se podívala i na jiné věci než tady ty dvě události, tak určitě pro mě rok 2018 znamená rok veganství, protože to je první celý rok, kdy jsme s manželem vegani a jsem za to hrozně ráda a neumím si už představit, že by to bylo jinak. S tím se pojí i to, že jsme poprvé byli na Veggie Parade. Nikdy jsme se ničeho podobného neúčastnili, takže to pro nás byla docela velká věc tenhle pochod si projít. Potom určitě, co stojí za to zmínit a co přímo souvisí s tím, že teď sedím tady v tomhle křesle a mluvím na foťák, je to, že jsem začala natáčet na YouTube, takže uvidíme, kam mě to dovede. Zatím je to všechno takový jako v začátcích, se vším se učím se stříhat videa, učím se mluvit na kameru, takže je to pro mě všechno takový nový, ale myslím si, že je to super koníček, zatím mě to moc baví. Co se týče cestování, což je věc, na který mi záleží a vždycky jsem ráda, když se někam podívám, nějaký nový místo objevím, tak samozřejmě s ohledem na to, co se tenhle rok dělo a jak to bylo časově i finančně náročný, tak toho cestování samozřejmě nebylo tolik, ale určitě si nemám na co stěžovat, protože na svatební cestě jsme byli v Emirátech, takže jsme viděli Dubaj, což určitě je zážitek sám o sobě velký. A potom jsem byla v Glasgow s kamarádkama, takže o tom mám samostatný video. A to byl taky jako super víkend. No a teď se kouknu tady do taháku a myslím si, že to je tak všechno, co jsem chtěla říct k tomu roku 2018. A teď bych se chtěla přesunout na to, co je takový jako aktuální a pro mě motivační a to jsou ty vize do toho roku, co teď začala. Určitě bych chtěla zapracovat na sobě, jak po fyzické stránce, tak i po té, řekněme, psychické. Co se týče fyzické stránky, tak určitě bych chtěla zlepšit svou kondici, více zaměřit na cvičení, chtěla bych tam dát nějakou pravidelnou bázi, chtěla bych se víc věnovat józe, která mě minulý rok docela chytla a chtěla bych se zase vrátit k běhání, který ustalo teď na podzim a vždycky mě bavilo a chtěla bych v něm dosáhnout nějaký lepší výsledky, tak uvidíme, jak to bude. Takže určitě tyhle ty dvě věci, co se týče sportu.
S tím souvisí i jídelníček, samozřejmě zůstávám u veganství, na tom není co řešit, ale mám takový předsevzetí, že bych chtěla víc vařit z takových těch úplně základních surovin, víc dbát na tu skladbu toho jídelníčku, aby byl hodnotný, aby obsahoval všechno, co je potřeba, zkoušet nové věci, zkoušet nové recepty. Já mám několik kuchařek a jak to má asi většina lidí, tak je mám pěkně schovaný v té knihovničce, tam tak jako pěkně designově vypadají, ale co je rok dlouhej, tak jsem je neotevřela. Takže tenhle rok bych chtěla zkusit vařit podle těch receptů, abych nějaký nový jídla se naučila, abych prorazila takovou tu bariéru, že člověk jako se něco naučí, něco osvojí, něco mu chutná a to v podstatě v nějakých obměnách točí furt dokola. Takže z tady toho kola bych chtěla trochu vystoupit a objevit nějaký nový věci. Takže to je to, co se týče stravy a pohybu, vlastně takový tý mojí fyzický schránky. A co se týče tý psychický, tak určitě bych chtěla na sobě nějakým způsobem zapracovat víc, umět odpočívat, umět relaxovat, umět si tu hlavu vyčistit, zjistit si třeba něco víc o nějakých mindfulness technikách, číst nějaký knížky o seberozvoji. Uvidím, jak se do toho úplně pustím, ale hrozně bych chtěla do tady těch vod nějakým způsobem vstoupit a aspoň se s tím seznámit a poznám, jestli je to něco pro mě nebo není. Ale nevím, jestli to máte taky, ale občas mám pocit takového toho úplně hluku v té hlavě, který si vlastně vytvářím sama, že tam prostě lítají ty myšlenky nějak nekoordinovaně, furt člověk něco řeší, co je potřeba naplánovat, co je potřeba udělat, vlastně se vůbec neodpočne v tom smyslu, že by nechala jenom chvíli tak ten čas plynout a užívat si ten přítomný okamžik. Vím, že to zní jako hrozný kliše, ale myslím si, že na tom opravdu hodně je a na tu celkovou spokojenost to má pak dost velký vliv. Tak uvidíme, jak se mi tady ten seberozvoj podaří. Tak, co tu máme dalšího? Určitě bych chtěla se víc věnovat natáčení na YouTube, což znamená to, že bych chtěla se zlepšit v té kvalitě těch videí, v tom obsahu, co tam dávám, umět líp stříhat, dolaďovat to, prostě celkově to trochu vytunit. Další věc, a to už je takový specifikum, protože teď nějakou dobu se budeme s manželem pohybovat v zahraničí, konkrétně v Německu, vždycky v nějakých delších časových úsecích. Potom tu určitě natočím taky nějaký videa, protože tam chceme i po okolí cestovat, nějaký víkendy si tam dát a tak. A chtěla bych toho využít k tomu zlepšit se v jazycích, protože já bych teoreticky měla umět výborně anglicky a slušně německy. No, skutečnost je taková, že to jde takhle jako posunout, že umím slušně anglicky a německy to ani tak nestojí za řeč. Protože ještě ta angličtina je taková, že ji má člověk furt kolem sebe, když někde je, tak ji použije, takže si to nějak udržuje. Ale ta němčina, já jsem se ji sice učila na střední škole, i na výšce jsem ji měla, ale jak ji roky nepoužívám, tak úplně ty dovednosti zmizely. Takže doufám, že když v tom Německu nějakou dobu teď budeme, tak že bych mohla trochu si to víc osvojit a byla bych za to hrozně ráda. Protože já nejsem úplně takovej ten typ, co má na jazyky talent a cit. Já opravdu to musím nějakým způsobem nadřít, aby to aspoň trochu vypadalo. Takže tohle je pro mě takovej, jak se tomu říká, takový to pošťouchnutí, už s tím konečně něco dělají. No a takový můj poslední cíl na tenhle ten rok je čistě cestovatelský, což znamená zase oprášit to cestování, podívat se na nějaký místa. Co se týče zahraničí, tak mám takový 4 cíle. Cíl číslo 1, takový ultimátní, co bych si strašně moc přála, je Island. Potom bych chtěla určitě do Barcelony, protože o tom s ním už několik let hrozně moc bych se tam chtěla podívat. Další je Kodaň a potom bych chtěla do Hamburku. Takže tady ty 4 destinace bych ráda v tomhle roce navštívila, tak uvidíme, jestli se to podaří. A co se týká cestování po Čechách, tak tam určitě taky jsem na to nezanevřela a není to, že bych byla ten typ jako musím být v zahraničí, aby to bylo super. Vím, že i v Čechách jsou krásné místa,
který bych chtěla vidět, nebo kde bych chtěla nějaký čas strávit. A pro tenhle rok určitě je to pro mě Český Švýcarsko. A ještě další věc, která je taková, bych řekla, až jako sebepřekonávací, pro mě teda, pro někoho je to úplně jako brnkačka, ale chtěla bych tenhle rok do Vysokých Tater a zdolat tam nějaký další vrchol, protože my jsme tam byli dvakrát, tuším, dvakrát nebo třikrát. A vždycky jsme na nějaký vrchol vyšlápli a ten pocit té euforie z toho a toho výhledu a ten zážitek a úplně člověk si vyčistí tu hlavu, to je k nezaplacení. Tenhle rok jsme to nějak nestihli, ale v tom následujícím bych se tam moc chtěla vrátit a ještě něco zdolat. No, takže jsem to zakončila tak jako těma atrakcema, který bych ráda podstoupila v tomhletom roce. No a uvidíme, jak to všechno bude. Dál asi nemám co k tomu říct, jenom vám chci popřát, ať je pro vás tenhle rok šťastný, ať taky si dáte nějaký cíle, který vám bude dělat radost je plnit a myslet na ně. Takže vykročte tou pravou nohou, i když ona už je asi půlka ledna, takže jste nejspíš vykročili. Nicméně, ať prostě všechno vychází podle vás a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!